teda. Kriste, vás je. Ale vás je, pojďte sem k nám. Pojďte za náma, pojďte za náma. Počkej, kam jste s tou igelitkou, prosím tě. Vždycky, když jezdíme na nějaké zájezdy, tak sebou bereme rodiče a hlavně tunu řízku. Řízky nám Jura sežral. Jo, prej měl jenom tři, tak bohužel jenom svačina a zbytku. Dobrý den, ahoj. My se jmenujeme Kapela Docela, nebo také Docela Kapela, a zahrajeme vám tady. Výborně. A odkud jste přijeli? Přijeli jsme k vám ze Vsetína. Jaká byla cesta sem k nám? Cesta super. Hromada řízků, dalšího jídla. Jedete řízky, jo? No. No, ale to je jasný, na to my jsme u nás v Čechách zvyklí. My tady tím jezdíme krmit do Tater medvědy. Dáte si? Řízek? Ale jo, tak já myslím, že jakou hrajete, jaký styl hudby hrajete? Hrajeme hlavně rock a pop. Tak k rocku patří prostě pivíčko a řízeček. Pojď, neboj se mě. No, tak to bych se tak ještě zeptal. Chutná? No, to vynikající. Každý Čech má rád řízek, to já rozum. My neumíme poslouchat hudbu, aniž bychom nejeli řízek. Fumfum. Dokonce ještě zbyly řízky. Ježi. Fumfum. A teď to celé jo. Každý den, podívej se na něj, má buchty s tvarohem. Bože, já chci buchty aspoň jednou za týden. On mývá rybičky a čili papričky a tvarohový buchty jeho babičky. A taky podá si super klobásy a píská si a zpívá si pro jeho svačinu. Má výstroj svačinu, já na to myslím každou hodinu. Suši s lososem. Ty jsi celá bledá, potíš se pod nosem. Holky, on se zvedá, pozor, už jde sem. Unto, stres, počkej, my tě dostanem. Dej mi kostou taky. Nedám, nedám. Dej mi kostou taky. Nedám, aha. Holky, víš, že mám nejlepší svačí. Ty mi dáš rybičky a žili papričky. A tváro. Združení, jako to je vidět, že úroveň lidových škol se zvedá. Za mých časů to nebylo takový. My jsme v celý výšce měli jenom jednu elektrickou kytaru a ta se vyndavala jenom jednou za rok. Za zásluhy, což se mě nikdy netýkalo. Bylo to vynikající. Já jsem si myslel, že v Čechách neexistuje takovej básník, jako jsme byli my s malým panem Soukupem, a vidím, že ve Vsetíně se urodilo. Já bych povedala, že to je úžasné, že vaša téma je adekvátna vášmu veku. Že hráte naozaj to, čo teraz žijete. Ja netvrdím, že desiatu, ale môj syn tiež stále rieši iba desiatu. Je to vtipné, ste krásni, ste šťastní, a to je dôležité. Áno, Diana chcela povedať, hráte nie to, čo žijete, ale to, čo žujete. Áno. Ideme hodnotiť.